Vám řeknu naprosto jasně, po 20 letech existence firmy, kdy mnoho prostě našich zaměstnanců je s náma dlouho, prostě 10 i více let, ta největší naše výzva je neustálý rozvoj těch lidí. Jo, aby opravdu ty lidi pochopili, že jako IT firma se pohybujeme nejenom v prostředí, které se neustále vyvíjí a mění na úrovni té technologie, ale oni se vlastně mění neustále i ti naši zákazníci. I ti zákazníci, ke kterým chodíme třeba 10 let, aby nás nepostihla určitá provozní slepota, abychom neustále prostě to vnější prostředí byli schopni vnímat a přenášet do té naší každodenní práce. A ti lidi, kteří prostě dneska jsou zkušení profesionálové, aby nezneužívali té své profesionality k tomu, že ta profesionalita se změní v určitou profesní aroganci, namyšlenost, nabubřelost. V tuto chvíli řeším restrukturalizaci společnosti, to znamená snižování počtu zaměstnanců, takže s kolegy určitě budu chtít diskutovat odstupné a balíček, který eventuálně s tím může souviset, to znamená dejme tomu balíček, který souvisí s outplacementem, to znamená možnost jim pomoci najít místo, dělníkům vytvořit životopis a podobně. Když se bavíme o svobodě v práci, tak určitě se musí bát ty, kteří mají své pozice vybudované jenom na základě toho, že dostali nějakou moc nebo byli někým zvolený, protože tam je hrozně důležitá ta záležitost vybudovat si tu autoritu z pozice nějaké osobnosti, nikoli z pozice toho, že vám to někdo dá, že vám to někdo přidělí, nebo že jste na nějakém piedestálu. To znamená, lidi, kteří ty pozice mají vybudované na základě toho, tak ty se samozřejmě musí bát, jinak všichni lidi, kteří chtějí nějak růst s lidma spolupracovat, tak pro ně to je hrozný oživení a hrozný ulevení i toho, že najednou jako nemusí zodpovídat za všechno sami a že můžou zjistit, že ty lidi, s kterýma spolupracují, mnoho věcí vědí líp než oni a nemusí celý ten balvan té odpovědnosti nést sami. To znamená, všechny možné mechanismy, které máme na rozpoznávání, na kontrolu, musíme postupně odstranit, nikoliv nový zavádět. Já to budu říkat i dneska v přednášce, to kouzlo toho je odebrat všechno, co nepotřebujeme, nikoliv přidávat další metody, další témata, další procesy, které těm lidem brání v tom, aby mohli přemýšlet a být agilní, aktivní, vymýšlet nový způsoby řešení. Jo. Když prostě jedou podle zadání, tak oni jdou z bodu A do bodu B, sice dostatečně rychle, ale už o tom nepřemýšlej. Takže ve chvíli, kdy chceme, aby ty lidi chápali kontext toho, co dělají a chceme jim dát trochu víc svobody, tak je naopak svazovat nesmíme. Žádný návody na to nejsou, každá firma je jiná, každá firma chce být jinak svobodná, dělat to jinak, to znamená, je to spíš o víře, než o tom říct, takovej je proces zavádění svobody. Největší riziko je, když se do toho vyberete špatní lidi, kteří chtějí tu svobodu zneužít pro svůj vlastní prospěch. Vy tam vlastně můžete ovlivňovat tu věc jenom tím, že si vyberete správní lidi, nikoliv, že ze špatných lidí procesama chcete dělat správný, to prostě nejde. V tuto chvíli v podstatě trošku evolucí se dostávám do toho, že tu práci snadněji zvládají středoškoláci a na pozicích mistrů pak vysokoškoláci. A druhý fakt spojený se školstvím je ten, že si myslím, že systém jako takový v tuhletu chvíli nereaguje na to, jak funguje pracovní trh nebo jak funguje práce nebo ty požadavky vůbec na pracovní místa. Školství, stejně si myslím, že speciálně střední školství je v této chvíli odtržené od té pracovní reality. A to je základní chyba, protože tolik vysokoškoláků nepotřebujeme, potřebujeme šikovný vzdělaný středoškolák. Snažíme se proniknout těm studentům a zakotvit v jejich povědomí už docela brzy. To znamená, nechodíme jenom se prezentovat do 4. a 5. ročníku, ale snažíme se s nimi spolupracovat od začátku. Pár příkladů, jenom každý rok děláme nebo otevíráme se možnosti praktik u nás ve firmě. Každoročně kolem 100 studentů vysokoškoláků u nás svoje praktika absolvují. Ve velké části potom s námi udržují kontakt dál, takže zpracovávají různé diplomové práce, dělají u nás třeba dál potom i brigády nebo odborně s námi spolupracují. A my když sledujeme jakoby počty těch kandidátů, odkud k nám připlují, tak právě ti studenti, ty absolventi, kteří u nás nikdy něco zažili a dobře to vnímali, tak to je ta nejsilnější skupina, to je ta největší síla toho náboru. Také se objevuje termín, že lidé chtějí pracovat tam, kde se budou cítit šťastní. V ekonomii se začíná objevovat termín, co je to štěstí v práci. Jo, takže hodně se to proměňuje, ty vztahy. Takže mnoho lidí, kteří budou opravdu něco umět, si budou vědět, že
po nich je poptávka a že jim za to někdo zaplatí, tak budou najímáni jenom dočasně nebo budou poskytovat své služby opravdu formou takových těch živnostňáků. Začneme školkou, ta už je mediálně hodně známá, už tak si myslím, takže už i ve školce máme projekt technická školka, kde v podstatě děti se učí individuálně, učí se i prostřednictvím technických nástrojů, to znamená ve školce najdete Pong, individuálně s tím děti pracují, chodí do firmy, vidí lasery, CNC, stroje a tak dále, takže vidí ty procesy a snažíme se jim ukázat, že nejen ta matematika, ale samozřejmě třeba i ta manuální zručnost je strašně fajn. Potom základní školy, projekty typu úvod do světa a práce, kdy každý měsíc studenti nebo žáci základních škol 7. a 8. tříd absolvují v našem tréninkovém centru program, kdy jim ukazujeme, co které oddělení dělá, to znamená jeden měsíc mají třeba logistiku a přijde jim povídá manažer logistiky, co se tam děje. Druhý měsíc je navštíví marketing a řekne jim, co dělají, třetí měsíc výroba a tak dále. Střední školy, následně samozřejmě spolupráce s technickými školami, máme žáky středních odborných škol, technických samozřejmě zaměření zámečník, obráběč strojů, tak máme na odborném výcviku a vychováváme v podstatě od toho druhého ročníku až po ten třetí a vybíráme si z nich vlastní zaměstnance. Takže to musím říct, že je velmi, velmi produktivní a efektivní pro nás, protože opravdu získáváme zaměstnance. No a poslední část, která nám zbývá, tak to je to vysoké školství a tam spolupracujeme se studenty jak v oblasti diplomových prací, rešerží, tak v oblasti mentoringu a tak dále. Investujeme hodně práce do vzdělání mladé generace, učni, studenti. Já si myslím, že to je to, co se dlouhodobě vyplácí. Každodenní práce, která nepřinese výsledek hned, ale vytrvalost.